Člověk se neustále vyvíjí, roste a zrychluje. Přesto jsou některé atletické rekordy staré desítky let a těžko říct, jestli je vůbec někdy někdo překoná. Nepřekonatelné atletické rekordy. Usain Bolt. Osminásobný olympijský vítěz drží světové rekordy na 100 i 200 metrů. Nejrychlejší stovku v dějinách Jamajčan zaběhl v roce 2009 ve finále mistrovství světa v Berlíně, kdy prolétl cílem za 9,58 sekundy. 8 let od rekordu může být jeho držitel v klidu. Nejrychlejší čas této sezóny je o 24 setin pomalejší a nezdá se, že by v nejbližších letech mohl někdo Boltův počin ohrozit. Florence Griffith Joynerová. Obdobná situace je i u sprinterek, kde Florence Griffith Joynerová drží rekord na stovce už 29 let. 16. července 1988 v Indianapolis zaběhla 100 metrů za 10,49 sekundy. Rodačka z Los Angeles drží i další dva nejrychlejší časy a v 21. století se jejímu rekordu žádná žena nepřiblížila na méně než 15 setin. Mike Powell. Bob Beamon v roce 1968 překonal stávající světový rekord ve skoku do dálky o neuvěřitelných 55 cm a proto byl jeho počin nazýván skokem do třetího tisíciletí. Beamonův rekord vydržel až do roku 1991, než ho na mistrovství světa v Tokiu překonal Mike Powell. Jeho rekordní skok měřil 895 cm a je to platný světový rekord už 26 let. Jarmila Kratochvílová. Nejdéle platný světový rekord v atletice drží Jarmila Kratochvílová, rodačka z Golčova-Jeníkova, 26. července 1983 v Mnichově, zaběhla 800 metrů za minutu a 53 sekund a 28 setin. Zdá se, že tento rekord možná už nikdy žádná žena nepřekoná. Marta Kochová. Východní Němka Kochová, stejně jako Kratochvílová, reprezentovali země socialistického bloku. V roce 1985 zaběhla 400 metrů za 47,6 sekundy. V 21. století se tomuto výkonu žádná čtvrtkařka nepřiblížila ani na sekundu. Jan Železný. Druhým Čechem, který stále drží světový rekord, je oštěpař Jan Železný. Ten 25. května 1996 na mítinku v německé Jeně poslal oštěp do vzdálenosti 98 metrů a 48 cm. Rodák z Mladé Boleslavy drží i další tři nejdelší hody historie. Dlouhé roky se zdálo, že tento rekord je dalším z opravdu nepřekonatelných, protože oštěpaři měli problém vůbec překonat 90-metrovou hranici. V této sezóně ale Němec Johannes Wetter hodil 94,44 a uvidí se, jestli se bude v příštích letech zlepšovat. Jonathan Edwards. Podobná situace jako v oštěpu vládne i v trojskoku. Světový rekord drží Jonathan Edwards už od roku 1995, kdy v Göteborgu skočil 18 metrů a 29 cm. Předloni se mu však hodně přiblížil Christian Taylor, který v Pekingu skočil 18,21. Američan Taylor drží i letošní nejlepší výkon, když si v Eugene připsal 18,11.